Máme neděli, krásné počasí, tak ho využijeme k projížďce do lomu Mašovice, který nám doporučili naši známí. Uvidíme. Lenka s Romanem. Lenka s Romanem, tím je zdravíme. Uvidíme, jak to tam vypadá, oni sami tam nebyli, tak jim aspoň ukážeme na video, jak to tam vypadá. Motorka nachystaná, dneska jdem bez kufrů. Že by se zajel úplně k lomu. Chci se podívat. Hodinka cesty a dojeli jsme tady. No, by se to dalo projet motorkou, ale je to přírodní památka. No tady asi jsem tady se nám koupou aj lidi asi nějací. Tak dal by se sem nějak dostat na motorku. Tady se tam staneme. Asi k lomu. Lidi v plavkách. No už vidím vodu. Grill. Si můžeš něco ugrilovat. Tady někdo nechal. A lidi se koupou. Ty jo, docela velký lom. No i nevěděli, že tady bude takovýhle lom. Voda lomová a čistá. Když se pojď na ty kameny. Ale jak se dostaneš dolů? Co? Obej, tady je nějaká cesta. Jedině tou cestou jsme pokud. Ještě tam máš všechno v rybě. Tak se dostaneme k vodě.
docela vítr dneska. Sice trošku fouká, ale zkusíme zlítnout s dronem. Jak se ti tady líbí? Hezky, to bylo teplej, se jdeme koupat. Jenom si ukýstím, co tam nahoře. Ale dost lidí se koupe. Na super, no, protože budu skákat. Budu skákat, další umělci sebevraždí. Sebevraždí. Docela dost lidí, je přijel další člověk na kole. Tak uvidíme, co vítr na dronu. Natočili jsme něco z výšky, pobrali jsme všechny naše propriety. A uvidíme, co z těch záběrů zejde. A jedeme už cestou zase na pátek domů. Takový pěkný výlet, krásný počasí. Uvidíme, co další tipy na příští výlety. Vám kdo co dá. Příště se budeme jí koupat. Příště se budeme jí koupat, no ale teď už je září. Skoro říjen. Ale jo, dá se tady koupat, no, pěkně.